vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Výsledkem bitvy na Bílé hoře byl nejvíce překvapen sám její vítěz, císař Ferdinand II. Výsosti, zde hlášení o vašem slavném vítězství na Bílé hoře. Dovolte mi odejít. Tak Fridrich Falcký utekl jako malý kluk. A jeho vojsko taky. Teď těm Čechům konečně ukážu. Potřebují pevné habsburské vedení a upřímnou katolickou víru. Aha. Ale já jsem velkorysý. Dám ještě těm poraženým zbouřencům na výběr. Já věděl, že to půjde. Smůla, že si ty své zámky nemůžou vzít sebou. Ve jménu jediné správné víry konfiskuji tento zámek. Nepřipomíná vám to něco? Zabavuji, konfiskuji! Jménem církve, já to byl dřív! A těchhle nejhorších 27 čeká třetí možnost. Dnes se to zdá divné, ale veřejné popravy byly tehdy oblíbenou lidovou zábavou. To bylo ještě před vynálezem fotbalu. Bude to největší a nejkrásnější poprava, jakou Praha zažila. Císaři, nesu čerstvě vytištěný program a pozvánky. Toho šlika dejte před budovce. A jesen je až nakonec, je to lékař. To teprve uvidí pořádnou bitvu. Katemidláři, konej svoji povinnost. 21. června 1621 bylo 27 vůdců stavovského povstání na Staroměstském náměstí popraveno. Krutost, s jakou Ferdinand se svými odpůrci naložil, byla i na tehdejší poměry nečekaná. A ještě horší věci měly následovat.